Zdravím, 14. ledna oslaví narozeniny docela důležitá a zábavná osobnost, a to moje neteř Anička. A protože jsem lakomec, tak jsem se rozhodl, že místo dárku s ní natočím video. Ona bude spokojená a já ušetřím. Ale nejdříve si přizvu svoji druhou neteř, Adélku, která bude dneska mojí asistentkou, že? Adélko! Dělej, dobrý, celý den. Aha, nejsi vidět, takže si zdrav, jak chceš. Jak, kde je tvoje sestra? Kolik jí je let? Nevím. Ano, teď ty pravda. Máš štěstí, že já to taky nevím. Tak, přivítáme naší oslavenkyni Aničku. Zdravím. Doufám, že... Ano. Doufám, že se ta židle nepropadne. Přece jenom jste docela obézní na rozdíl ode mě. V první řadě, Aničko, koukám, že jsi vzala košili, která už odpovídá tvému věku, pokud bys byla 60-letá paní. Není. No, dobře, tak nic. Aničko, řekni, kolik ti bude narozenin. Vidíš to? Aničko, řekni, kolikáté budeš mít narozeniny. Deváté. Tak to víš, že ženy, když stárnou, tak už je potom žádní muži nechtějí. Co s tím budeš dělat? Mimochodem, když jsme u mužů, tak Adélka vám chce říct důležitou zprávu. Dělej, vybal to. Já to řeknu za ní, má kluka. Ale s ohledem na její předchozí vztahy, které končily asi po dvou dnech, tak to určitě nevydrží to. Ale dneska jsme tady kvůli Aničce. Ale miluji ho. No to je samozřejmě. Tak to má být. Aničko, ty jsi říkala, že chceš natočit na, k narozeninám video, je to tak? A v tom případě jsi určitě něco připravila, že? Já jsem věděl, že ne. Ale naštěstí máš šikovného hodného strýce, a to jsem já, a tak jsem si na tebe připravil několik důležitých otázek. Co bys si přála k narozeninám, je taková první klasika? Oblečení. Ano. A musí to být samozřejmě něco spojeno s koněm. Musí tam být na... Ty jsi byla oslovená? Spadlo mi dítě, naštěstí máme dvě, tak je to jisté. Takže říkáš oblečení. A to je, batůžek, to je v pořádku. Dobře, děkuji, že mě necháte domluvit. Takže první řadě chce oblečení s koněm, že? A batůžek na plavání. Já mám, já mám také rád koně, protože mám rád třeba maso. Druhá otázka je, jestli budeš pořádat nějakou party. To je vždycky na mamince. Ale jenom takové malé upozornění. Není důležité, abys pozvala své dobré kamarády. Musíš pozvat lidi, kteří jsou hlavně hezcí, aby to vypadalo dobře na fotkách, ano? Řekni, já si vybírám jenom kamarády, kteří jsou hezcí. Tak to je pořádku. Ano, Montík, ano, a sád, ježišmane. Já jsem viděl, že to video bude náročné. Fuj, nelíbej se s ním, nechutný. Co by na to řekl tvůj kuk, což se ho miluje? Aničko, ano. Třetí otázka je, je pravda, že nejkrásnějším dárkem, který jsi v životě dostala, je tvůj strýc? Že na moje to neroze, jako když jsem se narodila. Stačila odpověď ano, prosím. Jako když jsem se narodila. Dobře, pokračujeme dál. Čtvrtá otázka, Aničko. Poměrně rychle stárneš, což je už jen docela problém, takže musíš začít uvažovat o svém životě. Tak mi řekni, co bys si v životě všechno chtěla splnit? To je náročná otázka, viď? Je vidět, že tvůj strýc má vystudovanou filozofii. Jako v budoucnu. Ano, v budoucnu. Co bys si chtěla splnit, abys měla spokojený život? Vidět obličej delfína. Obličej delfína, ano. Pak mít... Já jsem slyšel, že delfíny občas... A pak mít ráž, kde jsou koně. Ano. A mít ještě tam v bytě psy. Takže chceš si otevřít řeznictví. Ne, ranč. Řeznictví. A množí ráč budou tam koníci. Pokud chceš vidět delfína, tak jsem slyšel, že občas se povede nějakého namlít do konzervistu nějakém. Tak si můžeš nějakou koní. Aničko, za páté, aha, teď už jsi poměrně stará a moudrá žena, jaké nám dáš rady do života? Co je v životě nejdůležitější? Láska. Peníze. Peníze. Ano, přesně. Peníze. Mám ještě pousy, no, jsem špatně mluvil. A mám chlupy v nose, koukej. Povinnost jsme splnili, video jsme natočili. Jak jsem předpokládal, bylo to o niče. Protože ale taky... Ano? Doporučuju, abyste si své narozeniny užili prostě jak nejvíc to jde. No tak ty si tomu nasadila korunu. Omlouvám se, ale slíbil jsem, že tohle video vznikne, takže za tohle nenesu žádnou zodpovědnost. On když mě 19
Vždycky jenom. No, ale já to se třeba takhle dvě. No. A možná vy třeba úplně i vás. Děkujeme za pozornost. Jestli se tohle vydrželi, tak už vydržíte všechno. Aničko, přeji k narozeninám všechno nejlepší, aby se ti splnilo všechno, co chceš. A hlavní je co? Aby tvůj strýc byl pořád tak báječný jako dosud. Je to tak? Jaký ježišmarja? Zabávejte holky. Naschledanou. Čau.